Luky, tady je čus, já vás vidím na našeho videa a dneska tady máme video, další konlog a dneska vyrážím opět za Davidem natáčet video, ale dneska bych se tomu videu chtěl trochu víc věnovat, takže pojďme si dát další konlog. Zjistil jsem, že je spíš mnohým z vás oblíbený než neoblíbený formát, takže pojďme na něj. Co je Alfa? Co děláš? Co děláš, Alfušku? Alfíku? Co? Jsi zvědavý králík? Jsi zvědavý? Tak už jsem venku. Nahodil jsem tady klobouk. Našel jsem ho konečně. No a vyrážím k Tesku, kde máme sraz. Nicméně, jak můžete vidět, už jsou tady i náznaky sněhu, spíš jinovatky. I tady dole, na klínech už to bude možná lepší, takže se pak kouknu na kamery a posoudím, jak to tam vypadá. Aha, tak na chatě je slunko. Svítí, praží a žádný sníh. Tak to jsem nečekal. Jeden stupeň, no. Snažíme se tady zachránit disk a během toho David mění nastavení jazyku ve Final Cutu. Protože přišel Kongost a mě se to samozřejmě změnilo z angličtiny do němčiny. To mě nějak nesouvisí. To můžeš ty. Máme němčinu za hodinu, tak se to už automaticky změní. Se to automaticky změní. Jo, to jo. Tadyhle se zachraňují data, samozřejmě na Windowsu, protože Mac to neuměl. No a teďka jdeme natáčet video. A jdeme natáčet video, protože za chvilku musíme jít doma na němčinu, bohužel. Tak lidi, dneska se to ještě hodně bude vyvíjet, nakonec tady zůstávám i na němčinu, David mi vyfotí němčinu. Já tady mám všechno potřebný náčiní, pokud se mi to nebukne a můžeme pokračovat. Tak lidi, němčina bohužel nebyla, nakonec měl pan učitel nějaké technické problémy, takže teďka vyrážím domů. Jako bez toho kopce bych to objel.
strašně klouže, mě bude bolí ruce. Nejde tam nic. OK, teď je čus, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme video, další díl ze série Consmart a dneska se podíváme na tenhle ten balíček, který mi dneska přišel z Číny a je to balíček od firmy Sonoff. Mělo by to být chytré tlačítko, předpokládám v to, že to bude, protože nic jiného jsem si pravděpodobně neobjednával. A chytré tlačítko budu párovat s dveřním senzorem, takže to bude velice, velice zajímavé. Chtěl bych vlastně docílit toho, že jakmile opustím pokoj, tak se mi zasnou světla automaticky. Na tohleto tlačítko jsem se těšil už opravdu dlouhou, dlouhou dobu. Dlouho jsem tohleto plánoval, tak se pojďme podívat. Otevřeme krabici, máme tady model, jo, je to Sonoff, Touch Local EU. Nicméně pokud tohleto tlačítko chcete používat, tak potřebujete mít navedenou inulu. Což ne všichni mají, ale naštěstí já to mám, takže pojďme rozbalit tlačítko. Jo, vypadá hodně pěkně. Vidím tady teda tři vstupy, nevím teda jak mám poznat který, to pravděpodobně najdu na internetu. Nicméně tohle to už je trošku mimo můj level, takže tohle já zapojovat nebudu. Ale zapojíme se to u mě v pokoji samozřejmě. A vyzkoušíme si, jak funguje to propojení s tím dveřním senzorem. Vypadá to i relativně kvalitně to sklo. Já jsem si zakoupil tlačítko klasický, protože jsem si myslel, že tady nulu nemám. Nicméně po důkladnějším prozkoumání jsem zjistil, že tady opravdu mám a to konkrétně, když jsem měnil za to tlačítko, za to klasický dotykový, s tou dotykovou ploškou, normálně takovýhle, akorát není chytrý. No a vy byste si měli dát bacha taky, protože ne, všechny tyhle ty Sonoff tlačítka jsou bohužel chytrý a já jsem zrovna objednal tu verzi, která je bez Wi-Fi, takže ne každý Sonoff tlačítko má v sobě automaticky Wi-Fi. Dávajte si na to pozor a pojďme pokračovat. Tak když jsem ho měnil, tak jsem právě zjistil, že tam tu nulu mám, takže jsem objednal tohleto tlačítko. Po nějakých 3 týdnech mi přišlo z Číny a já ho jdu nainstalovat.